Čau lidi, já jsem Craftík369 a vás tady vítám u nového videa, tentokrát z Minecraftu a je to Minecraft s námi, jak už jste asi mohli poznat. Dneska tady máme menší trable tady s nezvanými hosty, takže to uděláme jednoduše, vyřídíme je lukem. Říkám, vyřídíme je lukem, hezky, pěkně, dobrý, ten je down. Další je hned vedle, tak toho zkusíme vyndat rychlejc. Tak, dobrý, 39. A tady máme dvě vičky, no tak jako... Ještě tady je pan Creeper, tak toho vyndáme taky. A zkusíme si troufnout na tu vičku teda. Jestli mi to vyjde, tak je down a tohle je taky down. No asi si se speeduje, healuje a já nevím co ještě. Ale tady tenhle dostane rekt, ten za ním taky. A já brzo taky, jestliže si nedám pozor. No, teď jsem to stihl. Mám nafarmeno nějakých pár penízků a... Ten dostane rekt. Tamten. A tamten. Dobrý. Tak. O, jinak, nevím jestli to už bylo v minulém videu, ale mám tady postavený baráček. Normálně standardní, klasický můj styl. Vyvýšená střecha, nahoře bude ložnice, tak jako vždycky všecko. Wow, tady končíme. To nemá cenu toto, jinak už natočím minutu, jo. Wow, tak tady končíme tutově. To je tutovka. Hodíme si spawn. Můžeme něco když tak potěžit, protože nemám absolutně nic, takže... Money. Máme 20 tisíc, takže, no, já nevím psát, warp město, ne, warp shop, jo, jsme zase v tom ultra nega šoku a tak teďka trochu počkej. OK. Takže tak a mrkne. Já se tady pomrknu, jestli tu nemají něco zajímavého pro mě. Třeba nějaké hezké nástroje, protože jsem je nemám je z čeho vycraftit. Ano, jsem socka. Iron. Meč za 1500, proč ne? 700 tisíc a toto. Tak a máme to. Dáme homík. Tak a tu mrkev si musím schovat nebo s ní ještě skapu. Jinak mám nějaké diamanty, ale ty nechci plýtvat, protože prostě je kraftíková logika. Jo. Tak nějak si srovnáme inventář, čili tak je mi úplně jedno, jak to mám vlastně. Vlastně není, protože tohle a tohle z toho vůbec nebudu potřebovat, čili mám nějaké dřevo, nemám dřevo. Tady mám něco přepečeného. Super. Vezmu si dvě dřeva. Uděláme si čestku, vyprázdníme si tam inventář a půjdeme těžit. Do mého improvizovaného dolu. Tohle nepotřebuju vůbec. Sekírka se může hodit, nějaké ty šípy. A luk by se mohly hodit. Lopatka určitě, lapis ani schody nepotřebuju, tenhle luk taky ne. Tak to by mělo stačit, čili sekírka to, meč, luk, dobrý. Můžeme vyrazit a mám jenom 7-9 jídla. To by mohlo stačit, já totiž, tam se trochu nedá běhat, tak. Jestli mě teďka nezrektí tady ti dva bambuláci, tak zalezeme sem do mainu, seskočíme dolů a já vám ukážu, jak já tady těžím hezky. Doufám, že ten díl nebude podělaný tak, jako byl Mineplex, protože na začátku, což jsem vystřihl, ano, vystřihl, prostě tam byly rozkreslené textury, nevím proč, nevím jak. Pokud byste někdo si s ním věděl rady, tak jo. A ještě jedna věc, potřebuju jednu takovou pomoc od vás, možná určitě. A to je to, že potřebuju kooperačního parťáka na Star Wars Battlefront, protože... Nebo nepotřebuji, ale kdyby se někdo nabízel, tak jako nemám problém s tím ho přijmout, protože rozhodně ty singleplayerové mise budou jednodušší. 14 ironů jsme našli, což je podle mě výborný.
Tak, trochu potěžíme, trochu vám zase něco povím a ukončím tenhle ten díl, protože ho ukončím. Ináč teďka tenhle ten týden, prostě do vysvědčení, což je do konce ledna, to bude trochu z videí hektičtější, jelikož nemám čas. Ale budu je natáčet, budou kratší, budou. Ale Star Wars Battlefront bude podle plánu, což znamená celý meč. To samé znamená i, no, Payday. Payday jsem chtěl natočit, ale nějak to nevyšlo, protože prostě nevyšlo. Ale rozhodně ho budu muset natočit, protože tu věc, co jsem tam udělal, to prostě nepochopíte ani vy, ani já. A napsalo mi to, že jsem našel, jo, 4, to byl level horník 8, aha, saráč, neumím číst. Zabijte mě klidně. Tak. Takže jo, jsem zpět a je tu takový trošku větší posun. Protože jsem si říkal, že to asi nebude záživné. Když budu půl hodiny těžit, tak jsem to střihnul a si hodíme nějaký ten caving, dokud mi nejdou do torčky. Nebo dokud nechcípneme. Že, no, takže končíme. Tak. Jo. Takže jak dopadl náš lov? Celkem dobře. 34 ironů. Nějaký ten lepíšek a jo, takže zkusíme warp enhan, tak nic, takže jo, lomeno spawn, a tak, takže já vám ukážu tady, jak se, jak vypadá ten spawn, protože jsem to minule neukázal a celkem mě to mrzelo. I když není to zase nějaká sláva, ale zase to není tak hrozné jako na některých serverech. Takže by stálo za to ukázat. Protože podle mě je to celkem hodně cool. Jo, třeba hodně se mi líbí toto. To je impossible toto. To je impossible. Prostě jak to tu je řešené, všecko se mi líbí. Hlavně by mě zajímalo, co je tady. Hlavně i kdo to stavil, tak ten je fakt borec, protože toto je impossible. Má to nějak vybaveno? A tým? LMP? Nemesis? Feed me? Akina? Kumbal? A známý? No. Podle mě je to ale jakože udělané přes nějaký ten program. Remy, co to do prčic je toto? Misa. Lut. Griffer, co to tu je? Jo, VIP sponzoři. Nějaká čista. Tak nic. A pokud by to šlo, tak bych vyběhl do té věže, no. Ono to možná fakt půjde. LOL. Tak toto je Big Epic. Jo. A tím pádem se můžeme podívat tady na zbytek. Což činí tady nějaká loď. Vzducholoď spíš, přesnic. Tak. Tady to tak nějak obejdu, abych nespadl. A jo. A dál už se asi nedostaneme. Ojojoj, ojojoj. Mrknu, jestli se nám dá dostat nějak normálnějc. No. Asi nie. Tak. Zkusíme nenormálním způsobem.
to tím, že se skoro zabiju. Wow. No, přesně tak jsem to nechtěl. Takže musíme se dostat do zadního kvadrantu. No, ale já jsem se teďka podíval, jak dlouho natáčíme, takže já bych to tady ukončil a tuto vzducholoď prozkoumáme příště. Takže jo, já doufám, že se vám tohle z toho video líbilo, i když bylo totálně o ničem. A budu se na vás těšit u dalšího videa z nějaké jiné hry. Nazdar!